Čekaná breaková situace. Horký teď srazil obránce Rohana. Rozhodčí zatím neukazují, že by chtěli vylučovat. Okamžitě tedy spustili protesty karlovarských hokejistů. No a s obráncem Martinem Rohanem to nevypadá vůbec dobře. Horký tam šel důrazně do toho souboje. Vypadá to na rameno. Pravé rameno. No, tak to už by, nevím, jak je na tom s vlasovým porostem úplně přesně konkrétně David Brook, ale to už aby pomalu zešedivěl, protože přijít v každém zápase o jednoho z klíčových hráčů v Liberci, v úterý dokonce o dva, o Hladoníka a Kohouta, v pátek o kapitána Vondráčka, dnes případně o Martina Rohana. To už by byly značné komplikace karlovarské sestavy. Rohan odchází se svěšenou pravou rukou. V tom souboji vrazil právě pravým ramenem. O lala. Tak to dohrazení. Samozřejmě Luboš Horký tam nešel nijak zákeřně. Šel tam prostě v rámci patřičného důrazu do toho souboje. A rozhodčí tam ani žádný faul neviděli. Byť se to samozřejmě nelíbí domácím fanouškům.